my jsme zpět. Jo, přináším vám super videa a nějaký programky se zákulisí a tak. Programy a tak. Přesně, no takže, přesně tak. Pokud jste nezapomněli, máme tu rubriku Chance. Nic se u nás nedělalo, to je naprosto normální, že jo? Co by se asi mělo dít, že? Je tu Our Videos, máme tu nové videjko. Co kdybychom natočili na tady to? Co kdybychom natočili na tady tu písničku? No, tak skoro Dobře, že ty jste si tak asi nejvíc času. Na zákulisí. Jasně. News, ano. Máme tu pár novinek od Televizi. Což je takových novinek? Ne, tak tomu patří. News, ano, máme tu pár novinek od Celebrity. První. 70letá Justin Bieber. 70 let. Ale až to bylo to jubileum. Tak slova toho vystříhnou. Na jeho konto přibylo 53 milionů korun. Dolarů. 13 dolarů. Dělej. 13 dolarů. Bieber si minulý rok vydělal 13 dolarů. No, ne, já jsem říkal 53 korun. Asi svým nejnovějším songem Baby. Jasně, jo. No, takže to je takové. Takže ano, máme tu pár novinek od Celebrity. 17letý Justin se podle dnešního magazínu People umístil na špičce nejvíce vydělávajících teenagerů v Hollywoodu. Jen za loňský rok na jeho konto přibylo 53 milionů dolarů. Dvojka. Rihanna bombarduje Joea Jonese zprávami a podle svědků jsou to SMSky pořádně ostré. Joe Jonas je totiž známý tím, že nosí prsten čistoty a právě to Rihannu dost dráží. Je to program na celý... Ne, no to středy. Je Firefox středa ve 20 hodin a ulice. To je ve 20 hodin. V pozdějších hodinách je Mentalista ve 21:20 a pak tu dorovci téměř. Tam můžu něco říct a doufám, že jste někdo, protože já, moje mamka, prostě od nás, z naší rodiny, koukali na 1001 noc. Byl to docela napínavý seriál. Někomu se to zdá hnusí, někomu se to nelíbí, ale jako máma na to koukala celou dobu, tak jsem se přidala, koukala jsem taky na to. A bylo to docela drasták a pokaždé mě štvalo, když právě Nova v tom nejlepším to zastavila, nedala žádný titulky a prostě hned potom dala zprávy. Ani žádný titulky, nic, ani žádný ukázky. To mě nejvíc našlo, protože to potom udělali, ale to tím to ještě bylo. No, ale... No dobrý, díky bohu. Nakonec... Nakonec to skončilo šťastně. Takže na primě... A ono se Šehrzádou se dali dohromady ještě s Lily. Nahoru vlastně tak jmenovanější, říkají Lilomonka a Kán. Takže na primě, aby jsme se vrátili k dnešnímu TV programu, na primě budou Anatomie lží, jenom máme středu
Ty kamery. To přines! Jsme rozhodli nějaké... Takže. Napřímě jsou anatomie lži! Ty tam dokončím Dobrý. No. Napřímě jsou anatomie lži už asi po čtvrtý. Ve středu 23:10. Pak jsou apély ve 20 vteřiny před draždou. Středa ve 20 hodin. Partička. Doporučuji, to je super. Jo, to bude brát. Super. Co to je to? Jo, a je to oblíbený primakul. Špinavá práce, takže od teďka začíná, počkejte, to je střída? No, takže špinavá práce. Takže od středy, miluju středu, na prvně kůl od 20 hodin, od 20:15 je to nejlepší program, takže špinavá práce, no to dobře, Futurama, super, anima. Jak jsem poznala vaši matku, super sitcom a Simpsonu. Simpsonovi. To je taky dobře. A ve čtvrtek ve 20:45 série Simpsonů. A ve čtvrtek už si říkala, že ve čtvrtek dávají 22. série Simpsonů. Tak jsem to říkala! Sorry. Takže tady máme Odr. V kinech jsou teď super filmy, takže doporučuji Smallville, zkaženou uču, sice je to s titulkama, ale tak je to dobrý. A Harry Potter a Léky smrti část 2, tam už to běží, taky doporučuji. No, fakt. Alta 2, všechno je na zabití, tak s titulkama. A Združení planety, taky titulky. Doba policajtů pokojí, když už jedou dost dlouho, jeden říká. To jsou ale dlouhé schody. No to na to druhý, co pak dlouhý, to by nevadilo, ale to zábradlí je moc nízko. První se otočí a říká, tak počkáme, tamhle nám je domůka. Říkáme to. Tak, upozorňuji, dnes je 25. července a Srpna. to je jedno! Dneska to má fakt dobrý den. Takže dneska 25. srpna. Doufám, že máte doma bazén, protože zítra 26. srpna má být 37 stupňů! Ty vole! Jak to řekla? No ty vole, hele, jako to na přelomu července a srpna, no to jako v Egyptě, že jo? No teď že jo, ve spínu tam už 40 stupňů, že jo? Banálně na sluníčku podepala. Egyptě, no. No jo, ale víš co, Egyptě ty lidi mizej. Rozpouštěj se. Víš, proč je v Egyptě takového písku? No ty vole, ale radši to nechci. To já už Jo, aktualitka. Tak co jsme řekli do aktualitky. Jo. Takže, kdo se netěší do školy, můžete na poboha vejdat. Dejte, to se mi líbí. Dejte, to se nelíbí. Ne, oprus na to, prostě, jak si říkám o škole, baví mě. No prostě to tam důdat, no. Dejte like, pokud nechcete jít do školy. Pokud nechcete jít do školy, dej like. A tohle video, Like this. tento díl The Ava TV je věnován pouze, nebo má na téma pár dní před školou. Ano, bohužel, to pan přesnou a nás to všechny určitě schopne. Ne, všichni doma pláčeme, jak já ty prázdniny takhle, celý prázdniny, když hnusný počasí a teďko je... No a celý září má být minimálně 25 stupňů. No tak pěkný, budu chodit v tlapkách. No a budu na koně jezdit a budu za ní takhle bude ten spod, že toho koně můžu umýt. No, na to se fakt těším. No, když se na to bude koukat Kači Urbanová, tak prosím tě, Káťo, nebo si budu jezdit spolu a doufám, že spolu budeme i jakoby jezdit na jedný hodině. Kriste pane, ty tu Káťu musíš chudinku dát všude. Právě to? Nic, jo, takže já se myslím, Ty vole, ty jsi to nedělala takže já vím, to měl být. jistě víte, že už nejsme uvedu doma ve Zlomicích, ale uvedu doma ve Valech. To jinak, kdyby se